Hoj lidi, tady Herobrine a vítám vás u dalšího videa. Dneska budeme pokračovat z 1 plus speed Poppy Playtime Escape, takže no. Já jsem se dal potichu, protože to tady řvalo. Ale super, jako nedám první skok. Jsem blbej. To jsem hru dlouho nehrál. Tak. Teďkon vám lidi nekecám. Já jsem včera šel spát v 11 a zbudil jsem se dneska nějak ve 3 hodiny ráno. Takže dneska jsem docela dost ospalý a bolí mě hlava. No, takže reálně vy to vidíte odpoledne, ale já to natáčím teďko na ráno v 6:46. Super. Ne! Dneska mi ta hra to rolí. Jako každý den. Já hraju já už i hraju o 1 plus speed keyboard Escape a zatím jsem to nenahrál. Já už tam budu za tak velkou speedku lidi. Kdyby jsem to vydal, tak byste si všichni říkali. No tak ty jsi to na 100% koupil za Robuxy. Reálně, jako fakt byste si to říkali. Pustíme rebírt. Tak, děkuji. Píp, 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 píp. Běžím, píp, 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 píp. Ne! Píp, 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 píp. Píp, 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 píp. Ne. Pum. No jo. Jdeme. No spíš skáčem. Čuzu gouši. No už tady skáču svarta jumpy.
reálně dneska nechci moc mluvit, protože já jsem fakt se reálně zbudil třeba v 20, já už si to úplně nepamatuju, ale myslím si, že jsem se nějak zbudil v 23:40 a šel jsem spát v 23:47. A možná já už se na to můžu vykašlat lidi. Doufám, že to není málo minut. Ne. Bum, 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 bum. Doprčit. Však jsem byl na skříni, nebo co to bylo. Na té poličce se byl také, by mě mohl chytit jenom Ugis. No to na tobě mluvím, no. Zrovna o něm mluvím a on bude u mě. Víš? Já nemůžu to šáhnout. Víte co? Bum. Nikdo neviděl Hugouše tak rychlýho. Ne! Co? Co prosím? Ústě. Já nestínu se Ne, do prčí, co mám tam skákat? No jo. Yummy. Ne! Hugi, zpomal prosím tě trošku. Zandej tam tu R1, jo? Já vím, že máš rád R2, ale to mě nezajímá. Jo, zandej tam tu R1, prosím tě. R1 tam zandej, jo? Ať nespademe zase. Jinak už se na tebe vezmu pálku. Jak už se na tebe vezmu vařečku. Nice. Takže posloucháš. Hezky. Slušně. Super, Hugi, no. No super. Jsem dal tam tu R1, akorát jsem nám to celý pokazil. No, pokazil jsem to. Ale jenom seš němej, že? Hlavně, že když hraju za kameru, tak tady vždycky na mě nedáváš. Reálně. Minul jsem hrál za kamerou. Tak to jsem si vymyslel, ani za kamerou jsem reálně nehrál. Zatím teda. Neměl jsem vzala tu R1, kámo, ti říkám. Doslova nejseš Lamborghini. Aby si kámo tady jezdil a skákal, ty vogo, nevím, svarta jump jak tady. Jo? Prosím tě, zadej tam tu R1, jo? Ať tady zase neskačeš buď jak tady, nebo nejezdíš jak Formule 1 nebo Lamborghini, do Tyko se ti o to mluvil. No on dá R5, kámo, no super, no paráda. Až fakt hodnej, že si dal tam
R5, no. Bro, a proč si dá R1? Kurva. Pardon, žlutý dolar, no jo. No jo, bohužel. Sorry lidi, žlutý dolar, no jo, tak. Sorry. Ten kanál není úplně pro do prčic. Kurňa fix. Ano, kurňa fix. Když nechcete říct to kur, teď říkáte kurňa fix. Já to říkám vždycky. Nebo říkám kurňo. Místo toho, aby jsem řekl kur, tak řeknu kurňo. Kam a proč si dá R0? Borec mě lidi prostě, borec. Ty se sebe dělá totálního machra. Myslím si, že tohle videjko bude krátký. Protože já za chvilku musím jít do shit. Tam viděl jste, jak ten boxy bude tam dal Viděli jste, jak ten boxy bude tam dal svarta jump do lávy. Ne, přece ne. Tady loadal prostě svarta jump do lávy. Mhm, 360. No ty se víc nemůžeš. Ty jsi fakt idiot. U-I-A. Neměl, že jsem úplný noob, jo. Ne. Dobře, ty si ty lidi musí myslet, že jsem totální noob. Teďko jdem od začátku, no jo. Víte co, papa. Víte co, lidi, já už končím, já už na to nemám nervy. Jestli se musím zbavit do školy, já musím udělat blbosti do školy. Ještě píšeme z super, papa.